Dobrý den. Děkujem za výzvu. Každá výzva je pro ně motivace. To neexistuje, my si nemůžeme dovolit takovýhle harakiri. Já to mám místo prášku na spaní, takže já bych aspoň usnul po takovým špatným zápase, tak si jedno dám. Nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exhibovat. Dostane CRS. Velký CRS? No samozřejmě. Staraj se o svoje mužstvo. Moje mužstvo hrálo velmi dobře a tvoje mužstvo bylo trapné. Trošku citu do toho fotbalu. Děkuju, mějte se. Chlapci, dopředu tedy předesílám, že Vilko, které to zdravím, ahoj. Ahoj. Je momentálně tady odcestovaný, nahráváme velmi v polních podmínkách, takže pokud bude znát nějaká zhoršená kvalita zvuku, tak se za to velmi omlouváme. Přesně tak. Je, takže zůstaňte nám věrní, i pokud bude poslech o něco málo méně komfortní. Dobrý den, ahoj. Reprezentační pauza je v plném proudu. Předkola pomalu vystřídá ligová fáze evropských pohárů a my jsme tu s dalším povídáním o pohárovém fotbalu. Vítám tu i Vilka, ahoj. Ahoj. Tak projdeme si pár zajímavostí jenom o předkolech, protože už je to nějaký čas, co nám tady postoupili 4 české týmy a 1 slovenský právě do té ligové fáze, tedy novince letošní sezóny. A můžeme začít rovnou takovými obecnými zajímavostmi vlastně z tábora jiných týmů, potažmo vlastně třeba těch klubových koeficientů vlastně na té celonárodní úrovni. Tak co by si z toho vypíchnul, Vilko? Tak asi najzaujímavejšie je z toho to, že vlastne Česko a Slovensko je aktuálne v tom rebríčku toho koeficientu na prvom a druhom mieste, čo sa týka tých bonusových miesteniek v ďalšej sezóne do Ligy majstrov. To znamená, spomínajte si určite náš anglický podcast, riešili sme, či sa tam Angličania dostanú, či vlastne Tottenham pôjde do Ligy majstrov cez to 5. miesto. A vlastne toto práve teraz aktuálne v tomto rebríčku vyhráva Česko a Slovensko. Samozrejme, ono to asi pôjde dole, ale to dostupné aktuálne, že tak je to Česko a Slovensko. Je to tak, i když vlastně minulou sezónu, tak myslím, že Česko nakonec bylo nějaký 6. nebo 7., tak mělo vlastně jako tu dobrou sezónu, že všechny týmy sbíraly body, ale tím, že letos to počítání je trochu jiný a hlavně Slováci už mají vlastně jenom jednoho zástupce a navíc v lize mistrů, takže tam se asi neočekává nějaký jako další výraznější bodový přísun, tak je docela nepravděpodobný, že by tam tyhle země zůstaly a myslím, že jsem viděl i nějakou predikci, že by vlastně, že Angličani na 99% by tentokrát měli mít to páté místo, že by to páté místo v anglické lize mělo znamenat automatický postup do Champions League samozřejmě. Mm. Takže ne tak jako v minulých sezónách, protože odepisovali vlastně jednu z těch slabších sezón. No ale minimálně je to vlastně důkaz toho, jak se vlastně českým týmům a jednomu slovenskému vlastně dařilo v těch předkolech evropských pohárů. Tak tebe se zeptám jakožto tady Slováka. Tak co říkáš na to, že se Slovan vlastně z prvního předkola dokázal dostat až do skupiny Ligy mistrů, respektive do té ligové fáze a že vlastně poprvé v historii to je s tím, že mu vlastně v tom koeficientu v tom budováním asi nejvíc pomáhal Ružomberok a vlastně i Trnava tam nazbírala nějaký bodíky. Tak jak se vlastně ty předkola takhle vydařily? Tak je to historický úspěch, pojďme si to na rovinu. Ako asi málo kto z nás to nějako očakával, že by se to mohlo, podarit. Čiže fantastický úspěch. Raz za nevím koľko rokov se to udeje, že Slovensko má nějakého zástupcu v Lige majstrov. To bylo naposledy Žilina, když postoupila přes Spartu, ne? Je to tak, že? Myslím si, že to bylo vtedy, Momo si tam dával góly proti Spartě, to si pamätám, že jsem ještě malý kluk, dost velká udalost. Ale co se týká Slovanu, tak budeme chválit samozřejmě. Fakt brutální úspěch, všetká čest každému futbalistovi, který se na tom nějak podělal, samozřejmě i Vladovi Weissovi staršímu, že prostě mu to prostě klaplo, jakože nie je veľa trénerov na Slovensku, ktorí by si to zaslúžili, ale on si to určite zaslúži. Takže veľký úspech aj pre neho. No a už len teraz sa tým nejako popasovať. Rozoberali sme tu akých súperov, myslím. Alebo nerozoberali sme ešte na tomto podcastu? Ešte úplne ne, môžem na ne kouknout. Takže když sa koukne vyloženie ten Slovan, tak je Manchester City, Bayern, AC Milan, Atletico Madrid, Dynamo Záhřeb, Celtic Glasgow, Stuttgart a Girona. Tak jaký jsou šance na nějaký body a kde vidíš, že by mohlo Slovan někoho obrat? Tak možno se nemusíme bavit o tých šanciach na postup, to myslím si, že nie úplně zatiaľ téma,
asi najväčšou témou je to, že akí súperi sa vlastne ukážu na Slovensku, alebo proti akým si zahrá Slovan, že proste môžeme ísť, alebo môžu ísť fanúškovia na ten trip na Slovan, pozrieť sa do Ligy majstrov a súperi typu City, AC Milano, Atletico Madrid, a kto tam ešte ten čtvrtý? Tam zrovna už nebyl jako tak zvučný. Je tam vlastně AC Milan, že jo, tak ty mají doma. AC Milan. Jo. Atletico a Bayern. To jsou prostě súperi, s kterými si Slovan asi nehrá len tak hocikedy. Čiže velká atraktivita, atraktivní súperi, skvělá futbalová atmosféra. Strašně se na to těším. Erling Haaland na tehelnom poli. No čo viac, prostě s Kevinom De Bruynom. Súboje prostě kucka versus Kevin, tak to chceš prostě vidět na Slovensku. No a potom tí zvyšní štyria súperi, nehovorím, že je to úplne ľahké, pretože nič nie je ľahké v Lige majstrov, to si treba rovno povedať. Ale myslím si, že nejaké bodiky by sa mohli nazbierať. Či to bude stačiť na tú top 24, no neviem. Nechajme sa prekvapiť, ale už toto je obrovský úspech a to si treba nejako uvedomiť, že aj keby to boli, pre mňa osobne, aj keby to bolo 8 prehier, tak ja z toho žiadnu tragédiu robiť nebudem. Slovan je proste outsider, to treba povedať. Videl som niekde takú tú tabulku, že hodnoty kádrov, Slovan je úplne na spodku, suverene na spodku. A viem, že hodnota kádru na Transfermarkte nie je úplne že nejaká top výpovedná hodnota, ale možno to o niečom predsa len svedčí, že kde je Slovan, kde sú ostatné týmy. Takže treba si to nejako užiť, nemať vysoké, veľké očakávania. Keď to bude 8 prehier, tak to bude 8 prehier. Snáď to nebude 8 prehier. Ale obrovský úspech už teraz pre slovenský futbal, z ktorého snáď budeme nejako ťažiť v budúcich rokoch ako krajina. Mm-hmm. Určite je to tak. Vlastne asi bych vyzdvihl, jak si nastínil, nejaký ty šance na to, jestli by vôbec tam byl nejaký prostor na tú top 24, tak vlastne ty predikce, ktorý mimochodem ale taky predikovali to, že Slovan nepostoupí do základní nebo do té ligové fáze, tak dává Slovanu vlastne šance 9% na to, že by se mohli dostat do té top 24. Ale když se podíváme na ty soupeře, tak ta první čtyřka je asi jako no go, ty první dva goše, ale minimálně tam bude asi úspěchem, když se Slovan v nějakém tom zápase dokáže těm soupeřům vyrovnat a třeba mít tam jako nějaký pěkný zápas, kde by nebyli vyloženě jenom jako otloukánkem. Na druhou stranu, myslím si, že v těch předcholech ukázali svoji sílu, že by mohli třeba potrápit a i obrat o body jako týmy typu Dynamo Záhřeb nebo Celtic Glasgow. U těch dvou vlastně týmů z toho čtvrtého koše, ať už Stuttgart nebo Girona, taky dost specifický, že moc asi nevíme, co od nich čekat, protože i pro ně je to vlastně docela velká věc dostat se do Ligy mistrů. Navíc obě týmy prošly docela velkou změnou během léta, zvlášť Girona. Takže tam může být nějaký prostor pro překvapení. No, ale uvidíme, jak to bude. Určitě, jak se zmíním toho Vlada Weisse, tak byla tam i trošku přestřelka s novináři, ať i těmi zahraničními, protože vlastně všichni predikovali, že Midtjylland vlastně postoupí kvůli tomu, že jsou jako víc založení na datové analýze, že je to jakoby, že mají na všechno speciálního trenéra a tak Weiss potom se neodpustil takový ješitnou poznámku, že oni jsou na to 3 nebo 4 a všechno si dělají sami. Tak je to vítězství jakože toho klasického fotbalu nad tím nejmodernějším. Já se přiznám, nemám před sebou statistiku, ale ak by sme si to možno dali, že koľkokrát bol Midtjylland v nejakej skupinovej fáze, tak asi by to hovorilo v prospech Midtjyllandu skôr. Či? Samozrejme, jeden zápas, ale keby sme si to dali nejaké do porovnania, že Midtjylland v Európe za posledných 10 rokov, tak nemám pred sebou tabulku, že koľkokrát tam boli, ale čo tak si pamätám, tak boli tam dosť často. Alebo my to tak, mám ich tam tak zafixovaných, že proste boli v tej Európe. Jo, a neviem, dokonca vlastne vlize. Jo, dokonce i v Lize mistrů. To bylo určitě. To bylo vlastně postoupili přes Slávy. Asi tak. Takže no, vyhrali, jak se hovorí, že vyhrali bitku, ale ne vojnu. Tak to nějak se to rozpráva. Asi tak bych to nazval. Je to tak. Vlastně ten dvojzápas byl dost vyrovnaný.
a v některých fázích jako Dánové dokázali přehrát slovenský tým, ale nakonec byl šťastnější vlastně Slovan i díky přispění vlastně střídajících hráčů v tom rozhodujícím zápase, ale byl to přesně takový ten příběhový typ toho dvojzápasu, nebylo to tak, že by se automaticky jako projevila kvalita jednoho nebo druhého týmu, ale vlastně pomohla i nová posila Mecoko z Plzně, který vlastně dorazil na hostování, kromě něj teda ještě v závěru přestupáku dorazil Gajdoš, tedy vlastně ofenzivní záložník z Trenčína, který měl docela vydařenou minulou sezónu, ale to myslím začal s bilancí 1+2. Druhý tým, který vlastně budeme určitě sledovat bedlivě ve skupině Ligy mistrů, tak je Sparta. Tak tam ty soupeři jsou velmi zajímaví a vlastně je i zajímavý to, že ten stroj, který momentálně tady měl na starosti ty losy, tak přiřadil spoustakrát podobné soupeře třeba dvěma týmům, že konkrétně soupeři Sparty a Slovany se moc neliší, mají společný Atletico Madrid, Manchester City a vlastně ty dva poslední, tady Stuttgart, třeba u Slavie z Plzní se to potkává ještě víc, ale u Sparty je to takový mnohem víc příběhový, jelikož tam mají Leverkusen Patrika Šika, mají tam Guardiola stejně jako Slovan, mají tam Priskeho, tedy kouče, který vlastně přestoupil do Feyenoordu a bude se tak potkávat vlastně svými bývalými svěřenci, tak co říkáš na tyhle příběhy a bude, jak zábavný bude sledovat? Tak asi Sparta má trošku, a na Spartu máme asi trošku vyšší očekávání jako na Slovan Ligy majstrů, pojďme to asi na rovinu. Mm-hmm. Či? Aspoň já to tak vnímám, jak nevím. Je to tak. Já vlastně vnímám nějako lepšie, alebo to pravda úplně nie je, ale minimálně já jako slovenský fanoušek prostě na vás mám nějaké vyšší očekávání. Mm-hmm. Konkrétně tam tak trojnásobná šance jako oproti Slovanu na to, že by se mohli dostat do té top 24. Taky mají mnohem jako vyšší rozpočet, mnohem větší hodnotu kádru, jak už jsi zmiňoval. A vlastně ta vyjádření Rosického, o který jsem mluvil už minule, tak naznačují, že Sparta chce být konkurenceschopná i v této skupině. Respektive pořád si to pleteme, ale je to teda ligová fáze a myslím si, že u nich by měl být ten cíl obrat jedno z těch čtyř soupeřů z těch prvních dvou košů. To samozřejmě bude extrémně náročné. Ale ty domácí zápasy proti Interu, dejme tomu i proti Atletiku, si myslím, že by mohly být třeba na nějakou jako remízu hratelný. Ale bude si to vyžadovat trošku štěstí asi. Ano. Trošku většího odhodlání, jako, to nie je, tak, si... nie je to samozřejmost, povedem si. Ako nie je to samozřejmost. To určitě ne, jakože papírově je to jasně rozdělení stejně jako u Slovanu, ale spíš mám takový pocit, že to bude, že dostanou výprask tam, kde se to třeba úplně nečeká, že jim to nasype třeba Feyenoord nebo Stuttgart nebo někdo takový, ale naopak třeba dokážou sbírat body proti někomu, kde by absolutně se nečekalo a podle papírových předpokladů by ten tým měl přejet. Tak domácí atmosféra bude robit podle mého názoru rozdíl. Mhm. Taktiež, prostě bude toho okolo toho obrovský hype a trošku se ještě vrátím Slovanu, to bude aj na Slovane. Prostě bude tam plné tehelné pole, 30 000 fanoušikov približne, prostě je to možno raz za život alebo párkrát za život udalosť. Atmosféra bude fakt, to bude prostě peklo na tých štadiónoch a zvlášť čím dlhšie bude ten zápas 0-0, tak tým viac tí fanoušikov budú z toho nejako akože žiť, budú v nejakom očakávaní, bude sa fáne, bude sa pozbudzovať, hráči budú brutálne nahypovaní. A môže z toho byť pekné prekvapenie. Takže jo, platí to určite, že aj fanúška Sparty, proste, keď tam uvidia tých hráčov, tých veľkoklubov, o nich asi vidia trošku častejšie ako Slovan, tak proste daj do toho všetko, no. Tak snad to vyjde, no, ale nehovoril by som o tom určite ako o nejakej samozrejmosti, že teraz príde Atletico Madrid a proste Sparta bude nejakým favoritom, alebo nie že favoritom, ale že šance na nějaké body jsou nějako extrémně velké. Stále to Atletico Madrid. Stále to City. Ale mohli by se minimálně pokusit o to se jim jako herně vyrovnat aspoň po určitý pasáže toho zápasu. To myslím si, že to by bylo velmi dobré. To by bylo velmi dobré. No, vlastně ještě když to stáhnu zpátky ke Slovanu, tak mě napadá jenom poslední otázka. Kromě toho, že teda je Slovan jedním ze čtyř týmů, který ze všech vlastně těch evropských soutěží prošel z prvního předkola až do té hlavní fáze,
společně s ním teda Augsburg AFC Noa, který nakonec vyřadil tady Ružomberok v tom posledním předkole konferenční ligy. Ale jedna otázka, co mě k tomu napadá, je ta, že Slovan po tom jako historickém vítězství, tak potom dostal pětku od Žiliny. Tak myslí si, že ty zápasy, které teď čekají vlastně v Evropě, tak by mohly nějak vlastně házet klacky v cestě za titulem, že by tohle se mohlo opakovat častěji. Samozřejmě tam asi hrály roli i nějaké oslavy a tak dále, ale jestli nebudou zkrátka vyčerpaní nebo třeba nenamotivovaní na ty ligové zápasy. Já si nemyslím, že to bude motivace, já si myslím, že to bude nějaké šetrení a kalkulace so silami, podle mého názoru, trošku. Mm-hmm. A že Slovan zřejmě, alebo aspoň očekávám to, že nevyhrá ligu až tak suverénným způsobem, ale myslím si, že ten kádr je tak daleko odskočený, že nebude to mať problém prostě si to prostě udržet, chápeš, že prostě možno ten náskok nebude tak dominantný, že možno Slovan nevyhrá ligu už v marci, ako minulého roku. Myslím, že to bylo koniec marca a začiatok apríla vyhrali ligu už. Alebo to bolo také, že už jasné, že to vyhrajú. Tak toto sa možno nezopakuje, že možno to bude trvať trošku dlhšie, ale Slovan to vyhrá aj tak. Ale možno tam byť nejaké zaváhania, proste neočakávané, že proste bude tam zápas, ja neviem, po zápase zo City alebo pred zápasom zo City a možno niektorí tí kľúčoví hráči proste dostanú voľno alebo pôjdu skôr dole, budú tam hráči širšieho kádru a to si možno niekedy výsledok odniesie. Zároveň ale pre tých hráčov, ktorí nehrajú pravidelne a dostanú šancu, je to nejaká príležitosť ukázať sa, takže mali by byť nejako namotivovaní, ale vieme, že často to proste nefunguje a že keď tam proste postavíš čisté Bčko, tak už máš s tým súperom aj toho stredného rangu nejaký problém. Takže nejaké straty bodov tam budú určite. Neverím tomu, že Slovan strhne nejaký rekord v počte bodov, lebo bude atakovať nejaký rekord v počte bodov. Navíc tam může být ten faktor, že je velice pravděpodobný, že Slovan nebude hrát jarní část těch pohárů, takže tam už bude mít vlastně prostor jako mít plnou sílu vyloženě na ligu a tam vlastně pozbírat body, které by třeba případně mohly postrácet teďko v té jesenní části. Ale ono iné je to v Česku, lebo tam vlastně všetci jsou v Evropě, jo, každý přesně, vlastně jako kalkuje so silami a vlastně je to vlastně, dá se povedať, vyrovnané. Hej? Samozřejmě uvidíme, jak to postupí do tých vyraďovacích kôl a podobne, ale minimálne v tej hlavnej v tej prvotnej fázi, proste tá jeseň, je vlastne všetko vyrovnané, takže vlastne každý nejako kalkuluje so silami, každý stráca nejako rovnako. V slovenskej lige máme iba Slovan, takže vlastne všetci ostatní majú príležitosť skrz to nejako dobehnúť ten Slovan. Minimálne v tej jeseni. Je to tak, no. Vlastně jenom ať dokončíme tu Spartu, tak Sparta se právě na tuhle situaci posílila. Vlastně v tom posledním týdnu přestupáku tak přišel tady Elias Kobo, levonohý stoper z Parmy, takže v podstatě je to konečně jako náhrada za Ladislava Krejčího, aspoň jako typologicky. S tím, že Rahmany už stihnul pár zápasů a taky vstřelit pár gólů, který je taky náhrada vlastně jedna ku jedné za Jana Kuchtu, který vlastně mám pocit, že v jednom z těch dílů si předpovídal, že by mohl odejít, tak nakonec za nějakých jednotky milionů eur, ty zdroje se trošku liší, dejme tomu, že jsou to třeba 3 miliony, konkrétně Transfermarkt myslím, že tam má 2,7. Tak a co říkáš na přestup Jana Kuchty do Midtjyllandu, jinak on vlastně teda přestoupil ze Slavie do Lokomotivu, pak se vrátil do Česka, ale do Sparty a po takových tý svý jako dvouletce, nebo vlastně to bylo rok a půl, tak se opět stěhuje dál. Asi nějako očekávané podle mého názoru, že prostě přestoupil. Ide do krásnej krajiny, do týmu, ktorý proste, ako sme už hovorili, že má proste ambície atakovať tú Európu. Asi aj platovo si polepší, takže ja som s tým OK. Asi možno niekto očakával skôr nejaké Nemecko a niečo také, že Topic League, aspoň ja si myslím. Neviem, aké som mal tie očakávania. No, očakával si skôr nejaké Nemecko, nie? No, tak já jsem se trošku obával naopak, že by mohl jít do nějaký jako do nějakého Turecka třeba, že by šel do, nevím teďko, kdo tam je jako za tou top trojkou, ale dejme tomu nějaký ten Gaziantep Sport nebo něco takového, zkrátka ten tým, který je třeba ambiciozní, ale nešáhá vlastně až na tu top trojku, ale dokáže ty hráče zaplatit. Takže vlastně Midtjylland je pro mě takový jako pozitivní překvapení, že vlastně nešel s tou sportovní ambicí dolů, byť třeba podle mě tam má jako podobný peníze, jako měl ve Spartě. Takže to je čistě jenom o tom, že už se ta spolupráce jako trochu vyčerpala a hlavně by těžko jako nacházel takový minuty jako jako v té předchozí sezóně, když tam přišel Rahmany, který se chytil hezky aspoň v těch prvních zápasech, máš tam Olatunjiho ve formě,
Takže a navíc ještě je tam Tuci, který je typologicky dost podobný vlastně Kuchtovi, takže za mě vlastně win-win-win pro všechny strany. Navíc i Mitulen tady se dokázal posilnit a i on vlastně bude hrát tady Evropskou ligu konkrétně. Evropskou potom ligu. Po vypadnutí se Slovanem. No a tam se právě teďko můžeme podívat. Máme tam tady Slavii, Plzeň a z těch anglických týmů Manchester United a Tottenham. Minule jsme už trošku načrtli vlastně ten souboj Plzně proti Manchester United, ale trošku jsme vynechali třeba právě ten Tottenham. Tak jsou tam docela zajímavé souboje, třeba s AS Řím, Galatasarayem. Tak myslíš si, že tyhle zápasy, nebo když se podíváš konkrétně na všechny, je to Řím, Rangers, AZ Alkmaar, Ferencváros, Karabach, Galatasaray, Elfsborg a Hoffenheim, takže by mohli nějak jako trošku roztříštit cíly a obrat Tottenham o nějakou šanci třeba v Premier League? Já jsem popravdě zvedavý, že jako to Ange nějako pojme tu Evropskou ligu, protože přece len ak budeš v prvé osmičke, tak jdeš priamo. Ak si v tej top 24, tak nejdeš priamo. Čiže zase môže už 3-2 zápasy, ale na druhej strane vieš v tých 8 zápasoch, ktoré máš v tej skupine, tak vieš nejako kalkulovať a možno ti to dá viac, že možno volíš hrať radšej 2 zápasy naviac s niekým, ktorý proste bude niekde na spodku tej 16 alebo 24, ako vyslovene hrotiť tú Európsku ligu a strácať Premier League. Kápeš, že proste máš dva prístupy, budeš hrotiť proste Európsku ligu, ale ho budeš kalkulovať a možno dostaneš 2 zápasy naviac. A teraz, čo je lepšie? Ja si nemyslím, že to ten proste vyhrá celú skupinu. Že proste prejde celou skupinou bez zaváhania. Ja si myslím, že Premier League je pre nich taktiež priorita, alebo mala byť pre nich priorita. A sústrediť sa aj tam treba proste, takže... Jinak tie simulácie, ale tie projekty... Ty projekce vlastně favorizují Tottenham právě na první místo v té ligové fázi, že dokonce jako je větší favorit než Manchester United. A je AS Řím, prostě Galatasaray? Pořadí je Tottenham, Manchester United, AS Řím, Bilbao, Galatasaray, Lazio, Porto a Real Sociedad. A myslím, to bude realita, osmička. Že prostě všetci budou hrotit tu Evropskou ligu až tak velmi? To právě těžko říct, no, jestli s tím ta simulace počítá, prostě... že tam bude nějaká rotace a tak dále, no. No práve, lebo máš tam fakt 4 týmy, ktoré proste by si mal pre mňa porážať, alebo 5 možno týmov. Okay, keď ich najmä tomu porazíš, v tých zvyšných zápasoch nejako postrácaš, tak bude ti tých 15 bodov stačiť na tú prvú osmičku. Ja neverím tomu, že proste tie týmy pôjdu úplne plnú poľnú proste proti celú Európsku ligu 8 zápasov. Že mi to príde strašne veľa mi to príde. Jako, ale fakt nevím si aktuálně si to představit, že ako bude vyzerať skupinová fáza. Všetko je nové pre mě, takže čo je pro teba lepší? Akože kalkulovat, alebo ísť prostě naplno a potom možná na konci pošetřit? Jako, jelikož už známe Angeho, tak bych řekl, že on půjde all in úplně všude. Ale bude tam samozřejmě muset jako rotovat, nebo minimálně jako má na to teď ten širší kádr, alespoň na některých pozicích, ale myslím si, no že dobré, třeba... No dobré, s tou rotáciou myslíš, že uhra výsledky? Jo, jako myslím si, že tu top osmičku jako musí dát určitě. Že když se podíváš na ty týmy dál, tak nejsou tam jako takový, který by je měli jako ohrožovat, nebo jako měli by je zkrátka porazit. Třeba ne porážet, ale porazit. Takže v té dlouhodobé soutěži. Myslím si, že, jako, že Tottenham má jakoby větší kvalitu než všechny ty týmy, které musí taky rotovat, že, se svojí soutěží. Jako, myslím si, že Tottenham je trošku jako lepší než Frankfurt, Slavia, Lyon, Anderlecht, Nice a podobně. Tak, ale predsa pre Frankfurt je také, že Európska liga, že oni sa na to možno viacej sústredia ako na tú ligu. To je pravda, no. Tam bude strašne ako záležieť. Vieš, úspech v Európe. No práve. Lebo že napríklad myslíš si, že bude neúspech, keď Manchester United proste nebude v prvej osmičke, alebo že to bude proste sklamanie? No jako pořád je, to není jako konferenční liga, je to pořád ta Evropská liga, která se aspoň jako docela cení, nebo není to samozřejmě Liga mistrů, ale pořád to má nějakou váhu, takže myslím si, že by to bylo jako k pousmání ve chvíli, kdyby buď Tottenham nebo Manchester United neudělali tu první osmičku. Nebo myslíš, že ne? I z pohledu třeba fanouška Manchester United, tak by ti to bylo jedno?
Tak neviem, že mi to bolo jedno, len vravím, že ja by som chcel vidieť akože dva prístupy a ako budú úspešné. Či je lepšie proste hrať proste all-in, sústrediť sa na tú prvú osmičku, potom vypustiť, čo môže byť možno ušetrenie koľkých zápasov, dvoch? No toho dvoj zápasu vlastne, no. Asi dvoj zápasu, toho posledného v januári, alebo i skôr s takú stratégiu, že no tak mám na saláme, uhrám iba prvú 24-ku, potom si sa mi dva zápasy pribudnú, niekedy vo februári, čo môže byť samozrejme komplikácia mierna, ale vlastne pošetril som na tú jeseň tých hráčov. Že proste, tu som hral proti Rangers, nedal som Bruna, ale dal som tam, ja neviem, Eriksena. Chápeš, že som to tak pošetril, postratil som možno nejaké body, ale šetril som celú vlastne jeseň. A potom, OK, mám na jar dva zápasy naviac, ale šetril som celú jeseň. A OK, zahral som si dva zápasy, hrám proti, neviem, niekomu, jednokomu. A tam už, OK, dáme zápas doma, dám plnú zostavu, zápas vonku, pošetrím, vyhral som prvý zápas 2-0, 3-0, pohoda, idem ďalej. Uh-huh. Že toto je pre mňa také, že ja to poviem takto, že ja na futbol manažerovi idem práve túto taktiku. Že je mi to jedno, že skončím v 20, ale ušetril som vlastne tých hráčov celú tú jeseň a potom, keď je to dôležité, tak potom vlastne začnem hrať tých dôležitých hráčov a potom začnem vlastne nejako hrať sa s tým, že OK, tak idem na úspech tu už nerobím úspech, tu sa mi to oplatí, OK, FFA Cupu som už vypadol, tak kašľam na neho. Chápeš, že mne sa skôr páči tento prístup, ale realita je taká, že tie týmy asi budú sa snažiť skôr asi uhrať tú prvú osmičku, no. Ale mne sa podáva ten štýl, že proste keď budú 24, budú 24. Akože nebudem to asi nejako hrotiť, samozrejme potom je tá vec, že ak ty pošleš napríklad fullku, plnú zostavu a prehráš proti Rangers, prehráš proti Portu, tak ja budem prvý, ktorý bude rozprávať, čo robí ten hák. Chápeš, že, ako, že je to hamba. No, je mi to jasný, ale myslím, že třeba... Ale keď tam pošle B zostavu, že proste fakt tam dá šancu nejakým mladíkom, dostanú tam šancu hráči okrajového týmu, tak tam na ten hák nebudem kritický. Fakt nebudem, proste keď tam bude hrať Bčková zostava, nejakí mladíci dostanú príležitosti. Nebudem kriticky na ten hága, budem to brať OK. Ak sa nekvalifikuje, tak samozrejme to bude prúser. Ale ako nám tam bude hrať plnú zostavu a my budeme prehrávať proti Rangers, proti Portu, proti Fenerbahče a budeme tam hrať veľmi zle, tak budem to brať normálne ako jeho vysvedčenie, že proste toto je zle, proste ďalšie dôvody na jeho odvolenie. Ale keď tam bude hrať proste hráčov typu, ja neviem, Diallo tam bude hrať. No, Kolajer, presne, a títo hráči z akadémie. Ten levej backvášek, tam je teď ten nováček, ten Amas. Presne tak. Keď tam budú hrať oni a bude sa prehrávať, alebo nevždy vyhrávať, budem s tým v pohode. Ale ako náhle tam budeme hrať proste plné zostavy a budeme tam strácať body, tak to je proste obrovská hamba. Čiže závisia sa od toho, no. Jo, a taky další věc je, že možná nebude mít na výběr, protože už teď vidíme, že vlastně třeba konkrétně Manchester United sužuje zdravotní problémy, takže i tam vlastně nakonec vlastně i Premier League budou tyhle ty hráči muset hrát, takže můžeme se dostat i do situací, že zkrátka tam budou chodit hráči, který vůbec ani zatím neznáme. Zdravotní problémy, to vtipné, pojďme dále. No, tak máme tady vlastně teda Slavii a Plzeň v této soutěži a třeba konkrétně Slavia, ale i Plzeň, jak už jsem naznačil, tak mají dost podobné soupeře, tak neměli úplně štěstí na los, pokud bychom se bavili o nějakém postupu. I tak vlastně je v tom modelu teda Slavii přisuzováno nějaké 10. místo, že tedy měli by se vejít minimálně do té top 24, ale ta cesta nebude jednoduchá, a zvlášť, když se bavíme třeba o tom boji koeficientovém s Tureckem, který vlastně po těch předkolech vypadá mnohem nadějněji, než úplně na začátku těch předkol. Tam vlastně myslím, že jsou ty projekce, jako že se to liší, jako, že to bylo že 50-50, jestli budeme teda lepší před Tureckem, byť jako je to spíš o prestiži, než o nějakém dalším umístění, protože tahle dvě místa mají úplně stejný potom hodnocení, co se týče vlastně nasazování těch týmů do další sezóny. Ale máme tam konkrétně Ajax, Proslavy, Frankfurt, Fenerbahce, PAOK, Soloň, Malmö, Ludogorec, Anderlecht a Athletic Bilbao. Což všechno jsou to jako týmy s velkým jménem. Samozřejmě Anderlecht zkrátka nemá poslední roky tak na růžích ustláno úplně. Vlastně v těch předkolech jsme viděli i PAOK a Malmö, ty se potkali spolu. A vlastně jsou to hratelní soupeři, viděli jsme, jak se s ním dokázal vypořádat Sparta. Ale jak vidíš třeba šance Slavie v zápasech proti Fenerbahce nebo Ajaxu? No, tak Ajax bude samozrejme akože náročný súper, ale vieme, že v Ajaxe
to posledné roky nebolo úplne geniálne z ich strany. Hmm. Vieme, že tam je vždycky proste nejaký odliv hráčov a podobne. Aktuálne neviem, ako je na tom je Ajax. Či to je skôr dobré alebo zlé. Skôr pre mňa asi nezažíva Ajax zrovna nejaký svoj prime. Takže pre mňa Ajax je určite hrateľný pre Sláviu Praha. Nebude to jednoduché, ale pre mňa je to hrateľné. Typu, že zvlášť je to domácí zápas. Je to domácí zápas. Je to domácí zápas. Ak sa nemýlim, tak niekto im tam odišiel v lete. A ako vravím, že zrovna Ajax aktuálne nie úplne, že v prime nehrajú tam tí top hráči, o ktorých by sa mali európske veľkokluby v ďalšej sezóne byť. Takže Ajax je podľa mňa hrateľný. Berchwijn odešiel do Saudskej Arábie. Berchwijn odešiel, jo. Presne tak. Berchwijn, toho som myslel. Vieme, že Berchwijn sa dokázal páliť v tej holandskej lige, aspoň v minulosti. Frankfurt, opäť náročný super, Fenerbahce, Jose Mourinho, tak to bude proste válka, to bude boj. Ja mám veľké očakávanie od Mourinha z Fenerbahce proste v európskej lige. Takže... To máme vždycky, ale videli sme, jak třeba dopadl proti Lille. Že tam Lille bylo lepším týmem, ale jako se štěstím mi přišlo, že se jako dokázali v tom zápase držet, ale jako Lille bylo prostě o třídu výš, nebo aspoň herně mi to tak přišlo. Nevím. No dobré, o třídu lepší můžu být, ale kdo bere výsledky? Ale zase viděli jsme, že poslední angažmá Mourinha nebyly úplně jako... Samozřejmě, měl tam to vítězství v konferenční lize s AS Řím. A potom finále v Evropské ligy urobil. To je velký úspěch. To je pravda, ale vlastně v domácí lize zase se mu nedařilo. Že? Tak v domácí lize nie, ale tu si myslím právě, že... Pojďme si upřímně, já jsem aktuálně dost zasvětěný do tureckého fotbalu. A keď si vytěhal Gazian Sport, tak já jsem úplně skoro odpadl. Ale keď si rozprával o tom Kuchtovi. No ale že aktuálne vieme, že Fenerbahce a Galatasaray v minulé sezóne boli dosť vyrovnaní, čo sa týka ligy. Tam proste bolo pár bodov a obaja vlastne atakovali 100 bodov. Myslím, že Galatasaray aj mal 100 bodov a Fenerbahce malo tesne skoro 100 bodov. A s osim herem to asi nebude iný. No práve, to je ten point, že Fenerbahce bude určite bojovať v lige, ale Galatasaray je trošku pred nimi. Ale Fenerbahce ich podľa mňa môže trošku, že úspech v Európe je pre tureckých fanúšikov proste niečo obrovské. Že poviem to takto, že keď Galatasaray vyhrá ďalší titul v Turecku, tak to bude také, že OK, sme domáci majstri a tak ďalej, ale ten úspech v Európe proste môže byť pre Mourinha ďaleko väčším úspechom, ako vyhrať doma ligu. Takže ja si myslím, že pre Joseho Mourinha bude Európska liga akože fakt cieľ number one, že proste uhrá tam top výsledok a to bude obrovské pre celé Turecko. Takže ja očakávam veľké veci od Mourinha v Európe a Slavia to nebude mať jednoduché. Samozrejme, môžu vyhrať, ale keď sa na to pozrieme nejako, že globálne celá súťaž, tak ja radím Fenerbahce veľmi vysoko v tých adeptoch na víťazstvo v Európskej lige. Možno to je také, že tak máš od Mourinha tak preto, ale... Poznám už trošku tú tureckú futbalovú kultúru. Podľa mňa to cítia aj Mourinho a sám vie, že keby sa mu to podarilo, tak by bol totálne ako za Boha. Ataturk by bol tu a Mourinho by bol tesne pod ním. No, rozumiem, no, presne tak to tam vypadá. Ale jak si říkal, no tak vlastně Galatasaray i Fenerbahce hrajou stejnou soutěž, takže otázka, jak se budou být vlastně v lize. Jenom doplním, ten Ajax tak momentálně je na 12. místě, sice má dva zápasy k dobru, ale zatím se jim jako kdo ví, jak nedaří. A co se týče těch předstupů, tak odešel jim Berchwijn, Mikautadze, který ale jako minulou sezónu vlastně nehrál v Ajaxu, Conceição, brankář Rui, a další hráči už nebyli jako nějakou součástí týmu, ale přišli vlastně Wout Weghorst, Bertrand Traore a vlastně pohaslý talent Daniele Rugani z Juventusu. Mm-hmm. Takže jako je to asi horší Ajax než ty poslední roky, ale i určitě, tak to pro Slávy jako by bude výzva. Ale jako je Frankfurt, jako je Fenerbahce, že to jsou taky a Bilbao. Bilbao je taktěž jako, že to je top 5 tým v španělské La Ligue. A ze čtvrtého koše dostat tohle? Bláznivý basket. No právě, to, tak to. Presně tak, to nechceš. Ale je to hratelné. Mm-hmm. Ale náročné. Jo, ale měl by určitě sbírat body proti Páku, Malmé, Ludogorci a Anderlechtu. Tam si myslím, že to bude prostě otevřený. Slavia musí uhrat tu 24. To by byl extrémně zklamaný, jak by Slavia neuhrala tu 24.
Jako přece jenom s tím úspěchem pořád jako můžeme se tvářit, že každá výhra je jako super, ale myslím si, že s těma výsledkama se prostě zvyšou i ty očekávání. Laťka už je nastavená nějako, takže už mi nechceš podlízek, ale chceš ju jakože pravý. Přesně. Zvlášť když do toho Slávy i Sparta vlastně pořád pumpují další peníze. Konkrétně u Slávy se bavíme o návratu Ondřeje Lingra, dřív než si definitivně vlastně stihl vybalit všechno ve Feyenoordu, protože on sice tam hostoval, ale vlastně oficiálně se stal hráčem až v létě. Právě Feyenoordu, tak už se zase zpátky ve Slávii a je to zpětný přestup, není to hostování, takže Lingr je opět vlastně kmenovým hráčem Slávie a do toho vlastně vyřešili i pravou stranu vlastně obrany, respektive toho wingbacka, že přišel z belgického Beršotu Mišes, takže vlastně i ty problémové místa Slávie dokázala nějakým způsobem pokrýt, uvidíme, jak úspěšně. No a podobně si vlastně vedla i Plzeň, která prodala Hranáče do Hoffenheimu, který se tam teď pěstuje, tedy už docela slušnou legii českou. A vlastně místo toho přišel kapitán Partizanu Bělehrad Svetozar Markovič. Což bych se jakoby před několika lety fakt neřekl, že z takovýhle týmu bude chodit stoper jako do Plzně. Kapitán. No. Možná se tě ještě opýtať? Uh-huh. Aké je tam vlastně prepojení Hoffenheim a český fotbal? Okrem českých fotbalistů samozřejmě. Já jsem nějak zaznamenal, že je tam snad nějaký jako scout nebo agent, který jako má blízko, že to snad možná Hoffenheim. Čech, ale že má zkrátko blízko. Jo. Ale jako nedohledával jsem se, takže teďko jenom... Jo, já chápu, to je úplně iba random otázka, tak už splechnutá, ale určitě tam musí být nějaké prepojení, že asi ta... Nevím teda, akých agentů mají ty hráči. Tak Hložek má pasku, jakože toho největšího našeho agenta, tak možná vymyslet, jestli i ti ostatní mají pasku, tak tam by mohla být nějaké napojení, že jako jsme vymývali, že jo, třeba u Wolves, že jo, Mendeše a podobně, že vždycky tam máš nějakého toho super agenta, který ti tam jako dohazuje ty hráče. Takže nějak Slováci spíš... a to si Turecko, jo. To bylo tiež taká jeden čas linka, že všetci Slováci chodili do Turecka. Jo. Nebo Kypru, teďko, že jo, tam je, nevím, jak je ten, v Pafosu trénuje Gula a má tam jako další český a slovenský hráče, jo, nebo někde tam. No, ako bude to nejaký Čech, ktorý dohadzuje ho, bude to nejaký Čech, ktorý dohadzuje Hoffenheimu, alebo je tam nejaký v tom Hoffenheime nejaký človek, ktorý proste nejako dohadzuje, že sleduje tých hráčov z Česka a mu nejako pasujú, tak ich tam nejako privádza. Ale to je také, že zaujímavé, že toľko ich tam, takže nejaké napojenie tam musí byť proste. Je to tak, no. Takže Jurásek, Kadeřábek, Hranáč a Hložek prozatím, jestli budou teda další přibývat. No ale co se týče Plzně, tak vlastně ještě si vyhlídli hráče. Jsem hrozně rád, že se to vlastně stalo, protože já jsem o něm mluvil vlastně v jednom z těch CZSK dílů během těch předkol, když se vlastně Plzeň potkala s Krivbasem, ten ukrajinský tým, a byl tam vlastně hráč Prince Adu, vlastně mladý útočník, a tím, že Plzeň vlastně postrádá Kabonga, který se zranil na začátku sezóny, tak právě nějakého typologicky jako podobného hráče je potřebovali a právě tenhle hráč se mi jako strašně líbil v těch zápasech. Takže jsem se jako na ně těším, už odehrál nějaký pár minuty, ten zápas se mu jako úplně nevydařil proti Liberci, ale jako je to hráč, který podle mě může za pár let jako vystřelit do nějakého velkého týmu. Minimálně jako potenciál na to má. Takže jako Plzeň, Slávie i Sparta si doplnili svoje stavy na místech, který vlastně opustili během toho letního přestupáku. Vydělali si spoustu peněz jak za tu vlastně účast v pohárové Evropě, tak i vlastně za prodeje hráčů. Takže z tohohle pohledu by snad nemusela utrpět úplně kvalita. No a asi se můžeme teda podívat na konferenční ligu, kde máme tady Chelsea a taky Mladou Boleslav. Takže Chelsea se utká s Chentem, Heidenheimem, Astanou, Shamrockem Rovers. Ne, samozřejmě, já mám konferenční ligu rád, podle mě ta soutěž má smysl a Chelsea tam prostě hraje roli toho týmu, na který se prostě bude chodit. Že tam musí být nějaký lepší týmy, aby to nebylo jenom soupeření jako týmu od 20. místa níž, co se týče koeficientu, ale aby vlastně ty týmy měly možnost měřit síly i proti týmům z těchto plik. Takže podle mě zkrátka občas se někdo toho Černého Petra vytáhne, ale je to vlastně jako pro popularizaci fotbalu. Třeba v těch menších fotbalových zemích je to podle mě jako nezbytný, aby tam tyhle ty týmy byly. Že máme tam teda vlastně kromě Chelsea Betis, Fiorentinu, Panathinaikos a no právě ten Heidenheim zrovna vyšel, no, že byly takhle vysoko. Ale jinak samozřejmě Chelsea je ten největší tahák, ale myslí si, že mají šanci ztratit nějaký body, nebo jak vůbec Chelsea pojme ty zápasy tady proti Chentu, Heidenheimu, Astaně, Shamrocku, Panathinaikosu a Noah.
arménské? Já si myslím, že to pojme presne tak, že dostanú šancu nejakí mladíci, asi z akadémie. Viem, že tam Mareska rozprával, že on nemá káder 40 hráčov, ale že má proste káder 20, myslím, že dvoch povedal, alebo troch, s ktorými pracuje. Tak ja si myslím, že práve s tým bude ďalej pracovať. Ale že tam proste pojme nejakých mladíkov, možno dostanú hráči, ktorí nejakú nedostávajú príležitosti a to bude pre neho podľa mňa asi výpovedná hodnota celej konferenčnej ligy. Nemyslím si, že ho nejako vypustí. Ja si myslím, že pre Maresku by bolo super nejakú trofej vyhrať v prvej sezóne, aj keby to bola tá konferenčná liga. Ak sa nemýlim, ak by Chelsea vyhrala konferenčnú ligu, tak by boli vlastne prvým tímom, ktorí majú vlastne všetky tri trofeje. Jo. A vlastně myslím, takže Chelsea bude i v té rozšířené lize nebo mistrovství světa klubu. Ano, jako vítěz ligy mistrů. Takže já si myslím, že šancu dostanou hráči okrajoví, prostě hráči typu, no prostě nebudem jmenovat jaký hráči, ale prostě okrajoví hráči mužstva. A prostě musí to stačit na úspěch. Potom samozřejmě přijde semifinále, v čtvrtfinále tam už se může objevit nějaký super, který tě může nějak potrápit. Tak tam to možno nejako Mareska už trošku pritvrdí. Ale nemyslím si, že tú ligu vypustí. Nemyslím si, že proste mali by to vyhrať. Nebude tam nikto zostupovať z konferenčnej ligy. Je to proste dané, kto tam bude. Takže to je pre nich asi tiež dobrá správa. No a už len proste to nejako vyhrať. Jo, tak ale pojme to pre mňa, skupinou pojme podľa mňa veľmi akože tak okrajovo. Že bude zkoušet ty mladší hráče, který tam má teď Chelsea požehnaně. Hrajou doma s Astanou alebo vonku? Teraz to tu nevidím, mají tu Astanu, ale nevím, či doma alebo vonku. Venku. Astanu mají venku. No, tak nevěřím, že do Astany bude lehký prostě Cole Palmer. Chápeš? Nevěřím to. No, je to tak. Tam to asi postaví to na hráčích, který třeba nemá úplně v oblibě, nebo mají nějaký mezery, jako třeba Mudrik. A můžou tam dostávat šanci, nevím, třeba Čempong na pravém beku, nebo nějaký podobní hráči, že vlastně i z té akademie by mohli vytáhnout, nebo Mark Guju, že jo, tak ten dostal příležitost už v tom čtvrtém předkole. No a máme tady i mladou Boleslav, tady vlastně tým, od kterého se nečekalo, že se dostane až do skupiny a nakonec jim to povedlo po vlastně zápasu proti Pakši a bylo to i kuriozně po tom, co vlastně před tou odvetou proti maďarskému týmu, tak vlastně odvolali trenér Holoubka a přišel švédský trenér Brandström. Bylo to vlastně o nějakým jakoby o osobní známosti nového majitele Trundy, právě jako se švédským fotbalem, takže tak a nějaký i zákulisní informace byly, že vlastně ten trenér jako už měl možnost jako chodit prostě po areálu už jako dlouhou dobu předtím, takže to je asi neúplně závidění hodná situace pro trenéra Holoubka, takže už i tam jemu by se jako měl přičíst nějaký body za to, že vlastně dotáhl tu Boleslav před ty brány a vlastně i přesto, že pravděpodobně musel vědět, že pak skončí. No. Co si myslíš o tomhle managementu toho, že vlastně coach už pravděpodobně věděl, že skončí, ale ještě to musel nějak doklepat. Ako je to smutné, že ty trénuješ a vidíš svého nástupce, jako chodí po štadióne, víš? Jako... Díky moc, no, chlapci, díky moc. Je to tak. A pro mladou Boleslav, tak je tam docela velká šance, že by se mohli dostat do té 24. Takže vidíme, že tam mají, že jsou jakoby těsně, dejme tomu, kdyby jsme brali tu simulaci jako doslovně. A vlastně i ty týmy pod nimi, tak bych řekl, že jsou vlastně jako slabší než oni. Jako spoustu z nich jsem jako částečně nějak viděl, nebo aspoň útržky, protože se s ním potkávali vlastně buď český nebo slovenský týmy. A myslím si, že jako Boleslav by na ně měla stačit. Takže jsem na to zvědavý. Boleslav je rozhodně jako překvapením téhletý sezóny z pohledu českého fanouška. A myslím si, že bude i částečně na nich, aby se v té Evropě sbírali body. Protože od Sparty se jich asi nečeká tolik. A vlastně v Slavii i Plzeň to budou mít v té evropské lize těžký. Takže Boleslav bude muset tyhle ty body doručit. Jenom ještě v krátkosti, tak jenom rychlá poznámka k dvěma obráncům slovenským ze zahraničí a oba vlastně zůstali tam, kde jsou a nepřestoupili. Tak jak vidí situaci Škriňara a Hanska? Tak už Škriňara to bude také, že náročné, ale když se pozrieme na těch stopérů, tak víme, že Kimpembe a Lukas jsou zraněný do januára. Čiže asi to bude teda štvorica Marquinhos, Pacho, Beraldo, Škriňar. Štyria stopery, to je prostě taky ten ideál, který tam chceš mať. A je teďko Škriňar jako poslední? Štvorkou, já si myslím, že ano. Prostě s ním se nerátalo. Prostě necestoval, s ním se nerátalo. Teraz potom Enrique mal nějaké vyjadrenie, že
že ráta s ním, však už bol aj na súpiske, ale vlastne on sedel, Beral dohral ľavého beka v tom poslednom zápase a Pačo Marquinhos vytvorili tú stoperskú dvojicu. Takže ja si myslím, že je štvorka. Nejakú šancu určite dostane a ak by tam zahral super, tak myslím, že ešte má nejakú šancu možno dostať. Ale ako náhle sa proste vrátí Lucas Hernández, je tam na ľavom bekovi vlastne Nuno Mendes, ktorý vlastne tým pádom vytlačí Beralda iba na tú pozíciu stopera a tým pádom Škriňar je ešte v tej hierarchii ďalej, rovnako Lucas Hernández. Takže ja si myslím, že do januára proste zostať nemusí byť zlé, pretože asi nejakú príležitosť dostane a futbal proste hrať bude. Ale keď sa vrátia tí hráči a on vyslovene nejako úplne nezažiarí, že proste bude fakt líder obrany, tak si myslím, že v januári sa bude niekde zberať. Bude tam asi zrejme nejaká opäť ponuka zo Saudskej Arábie, aj keď teda Al Nassr kúpili Simakana, ale asi nejaká Saudská Arábia bude opäť téma. Dúfam, že to nebude Turecko. Akože tam by som ho veľmi nechcel vidieť ešte. Ale já myslím, že se otevře nějaká příležitost, když si představ, že se třeba, nevím, zraní Romero a bude potřebovat Tottenham tam zalepit stopera, že tam prostě na hostovačku by úplně v pohodě mohl jít. Top evropský tým na hostovanie s opciou v januári je podle mě ta možnost, kterou by asi Škriňar mal zobrať. Mně by se pozdalo popravdě návrat do talianského futbalu. Podle mě jsou tam týmy, které by ho určitě vzali. Víme, že veľa týmov hraje na troch stopérov, čemu sedí asi nejvíc, a když máš tam troch stopérov, tak sa ti nejako otvárajú viacej príležitosti. Mne by sa pozdával aj návrat do Interu. Neviem, či to by veľmi chceli fanúšikovia a klub a aj samotný Škriňar. Asi nerozešli sa úplne v dobrém. Asi nie, ale čisto keď sa na to pozrie z futbolovej stránky, tak proste aktuálne tam máme teda Bastoniho, ktorý je tam suverénne jednotka, Pauart a potom tam je vlastne Acerbi, je tam ten Nemec Bisek, 22-ročný, ten nemá nejaké skúsenosti, prišiel tam, ak sa nemýlim, Palacios, ako ani jeden sa nerovná proste Škriňarovi, ani De Vrij, proste to už je okrajový stoper, takže Škriňar by tam proste hrával základ. Ak by to bolo hosťovanie s nejakou opciou za dobré peniaze, tak si myslím, že by to stále mohlo byť atraktívne pre neho. Rovnako Juventus, ako nemá za tých stoperov nejako totálne brutálne vyriešených. Ako mne by sa pozdával návrat do Talianska, kde proste za to Škriňarovi hrozne, akože, že mu to tam proste išlo. A co ten Hansko? Nemyslíš, že prováhal vlastně šanci jít do velkoklubu teďko? Asi neprováhal, prostě ještě ostane. Ako očekával jsem, že odjde, nebudem klamať, očekával jsem, že odjde. Bolo to blízko, dá se to, nie, že, no, riešili se to aspoň to. Jo, on o tom vlastně dost mluvil, že Atletico teda bylo jako skutečně jako ve hře, takže. Tak odjde další leto, no. Ako asi bol toto ten ideálny moment odísť, ale zase nemyslím si, že je v takom veku, že teraz už nikto po ňom nesiahne. Hej, ako, určite nie. Nemá proste 32, že je nejako alebo 31, že je na hrane toho veľkého prestupu. Ja si myslím, že ten veľký prestup proste ešte príde. Je to možné. Každopádně jako teďko mi to přišlo, že by to mohlo tak hezky kliknout, že měl za sebou dobrou sezónu, měl povedený euro a celkově to jakoby zapadalo do toho, takže by měl ten přesně. Možná bude mít ještě lepší sezónu, no. Uhrál nějaký úspěch v Evropě a ta sezóna ještě prostě přijde. Jo. V Lize mistrů mají rozhodně příležitost. Tak máme ještě vlastně co se týče německé kolonie nebo respektive české kolonie v Hoffenheimu, to už jsme probírali, ale co situace vlastně dvou hráčů českých v Leverkusenu, že Šik bude bojovat teda asi s Bonifacem o pozici útočníka číslo jedna, ale ještě zajímavější situace je pozice brankáře Kováře, protože ten vlastně teďko sice chytal místo Hradeckého, který byl nemocný vlastně v tu chvíli, ale ten zápas se mu úplně nepovedl, tak jaký zápasy myslíš, že bude vlastně Kovář chytat ve chvíli, kdy Leverkusen hraje Ligu mistrů? Německý pohár. A tam sa obávam, že to aj skončí. No. Tam to pravda bude závisieť od toho, že ako bude proste chytať. Ale tých príležitostí zrejme nebude mať veľa. Ja neverím tomu, že Kovář bude jednotka v Bundeslige. Alebo že bude jednotka v Lige majstrov. Ale zase už to vypadalo, že si ho tam tak jako chystaj, že by teďko dávalo smysl, že třeba, že by Hradecký jako dostal tu Ligu mistrů za odměnu a naopak, že by Bundeslice začal víc chytat Kovář, no. Nebo tak by mi to dávalo jako největší smysl, ale že minulý rok vlastně chytal všechny zápasy Evropské ligy. A vlastně to je pravda, myslím, teda si to vymení, že prostě bude Kovář jednotka v Bundeslige. Ako vyzerá to, že se tam chystají, ale...
jako těžký, no. Hradecký má fakt pevnou pozici a jsem na to zvědavý, no, ale minimálně takhle mi to zatím připadá, že jo, je kapitán, přesně tak. Ale že jako pro Leverkusen bude... Jako bylo by fajn, Asi by pro... Jo, pojď. Jako bylo by fajn, keby dostal nějaké zápasy v Bundeslige a keby nebylo možno takové, že vysloveně jednotkou v Bundeslige, jako kedysi toto bylo Keylor Navas a Courtois, ne? Oni si to nějako dělili, jak se nemýlím, že jeden chytal iba ligu a druhý iba ligu majstrov a pohár. Jo. Tak nemyslím si, že takto to bude zrovna v Leverkusene, že Kovar bude jednotka v Bundeslige a on bude jednotka v Lige majstrov. Ale bylo by fajn, keby v té Bundeslige aspoň něco odchytal, plus ten německý pohár. To by bylo super. Aspoň něco. Asi nevím. Jo. 12 zápasů. Yes. Pak tady jenom takový krátký zprávy, že Barák tady odchází z Fiorentiny na hostování do Kasimpasy, takže máme další turecký tým, který je ti určitě zřejmý teďko známý, když jsi takový expert na Turky. A vlastně Španělé teď momentálně obdivují Alexe Krále za jeho výkony v Espanyol Barcelona. Takže máme tady znovu zrozený Alexe Krále, vlastně potom docela nepovedeném angažmá v Unionu Berlín a je vlastně předtím ve Spartaku, West Hamu a tak se to docela trápil, tak snad teda konečně bude mít na růžích ustláno trochu víc. A i když teď, když se koukneme na momentální výsledek zápasu Gruzie-Česko, ve kterém Alex Král byl v základní sestavě, tak byl střídán po poločase ve výsledku Gruzie 3-0. Takže něco na tom možná bude, jakou pozici bude mít v české reprezentaci. Václav Černý odešel už na začátku přestupáku do Rangers a Adam Karabec si užívá svoji pozici v Hamburku s tím, že vlastně Ladislav Krejčí zatím sedí vlastně na lavici Žirony. Bylo tam i nějaký zranění na začátku přestupáku a Gruzie dala čtvrtý gól. Tak to budou krásné titulky v českých novinách, ale co se týče tedy tohoto podcastu, tak moc děkuji, že jste to poslouchali až sem a budeme se těšit zase příště, mějte se hezky, ahoj. Čau tě.